Prožila výročí z hasiči. Chrobočkovi slavili diamantovou svatbu a Kopitovský sbor má 95. V nových zprávách taky výstavba cyklostezky mezi Vrbicí a Hrušovem, rekonstrukce nejstaršího výtahu v Bohumínské nemocnici nebo prestižní fotbalový Zlatý Kahan. Vítám vás. Vrbice. První zmínka o této původně samostatné obci je v papežské bule papeže Řehoře vydané 7. června 1229 v Peruzii. Vrbičtí si letošní 790. výročí v průběhu roku připomněli několika akcemi. Program vrcholil o uplynulém víkendu. Městská část hostila velkou soutěž hasičů a konala se zahradní slavnost setkání sousedů. Moravskoslezská liga v požárním sportu je nejvyšší regionální soutěží a prestižní. Bohumín v ní aktuálně reprezentuje B družstvo dobrovolných hasičů z Vrbice. Požární sport to není na podnavolný čas, to je život. A to funguje tak, že celoročně. To znamená leden, únor, březen, příprava na jaro, plesy, ukončení sezóny, začátek sezóny, duben až říjen, sezóna, 60, 70, 80 soutěží, jak kdy. Poprvé v historii má Vrbice v Moravskoslezské lize taky tým žen. Na start závodu se postavilo 53 družstev z různých koutů Slezska a Moravy. Po 17. byl součástí kola závod o pohár Rady města Bohumín. Samozřejmě vývoj jde kupředu, Vrbice se změnila, je dneska tady mnohem více mladých lidí, než bývalo. Je to i s tím, že je výstavba rodinných domků, rekonstruují se domky, takže přibylo obyvatel něco málo. Doufáme, že do budoucna se to ještě zlepší. Tady asi ze kterého roku, paní Blanko? No to jsem chodila ještě do Vrbice, do školy, takže... Do místní školy, do místní školy, to jsem byla ve 4. třídě, to muselo být. Vrbičtí si k výročí přáli dárky pro děti. V herním koutku v parčíku Rudolfa Masného tedy přibyly nové atrakce a obnovou prochází původní prvky. Bohumín investoval 180 tisíc. Žije se nám tady pěkně. Žije se nám tady pěkně, má to své plusy, protože dojezd do Ostravy je opravdu 20 minut maximálně. Zároveň, když přijedu domů, tak mám ten klid, tu pohodu, je tady relativně ticho. Máme ten mínus, že máme překladiště za barákem, takže tam ten rachot občas jako je. Ale zase si můžeme vyjít k Vrbickému jezeru, můžeme si zajezdit na kole, cyklostezky jsou tu úžasně propojené. Zóna pro děti v režii K3, domácí občerstvení, zahradní slavnost a muzika. Setkání sousedů je ve Vrbici oblíbené. Letos o to víc, že bylo narozeninové. Je to vlastně každoroční záležitost, jsme součástí té Moravskoslezské ligy, máme bodované kolo, to nemá každá obce a vlastně to začíná tak, že ta příprava začíná pátek, zítra se bude uklízet, jako by to v neděli a vlastně se to prolínají rodiny od dětí až po starší lidé, které nám pomáhají, sami bychom to nezvládli. Ve Vrbici padl nový rekord, traťový i ligový zároveň. Ženy z Albrechtic čas 16,055 tisícin sekundy. K výročí ten nejhezčí dárek. Vítězem 6. kola ligy a taky držitelem poháru Rady města se stalo k radosti místních domácí družstvo. SDH Vrbice B a čas 14,293.
Mezi Ostravským Hrušovem a Bohumínskou Vrbicí vzniká nová cyklostezka. Termín do září. Kopíruje dosud nespevněnou trasu v délce 1 kilometru a 200 metrů. Projekt pro ni připravil Bohumín, realizuje ho Ostrava. Ke zpevnění základů stavbaři použili jako dříve u Vrbického jezera komorový systém, bytelnou technologii, která vznikla původně pro armádu. Náklady ve výši 8 milionů korun pomůže uhradit evropská dotace díky přeshraničnímu projektu s názvem Zpřístupnění Odry a Olše. Bohumín je jeho vedoucím partnerem. Nakoupil mimo jiné cykloboxy, grily a lavičky k místním jezerům. Spolupracují Ostrava a polské obce Křižanovice, Gořice a Mšana. Slavnostní otevření nové cyklostezky proběhne 19. října v rámci společného česko-polského cyklovýletu. Avizovaná oprava kanálu přímo uprostřed jízdního pruhu v ulici 1. máje u základní školy se nekonala. Firma, kterou vybralo ředitelství silnic a dálnic, nestihla vyřídit všechna potřebná povolení a tudíž nemohla zahájit práce, uvedl místní dopravní odbor. Fiasko chtějí stavbaři odčinit od 21. do 23. srpna. Oprava částečně omezí provoz, v místě se bude jezdit kyvadlově. Mezitím stát chystá ještě větší manévry. Koncem prázdnin plánuje opravit kruhový objezd přímo pod Křečoňským mostem plus asi 100 metrů vozovky. Stavbaři chtěli silnici, která je páteřním dopravním tahem, dlouhodobě uzavřít. Bohumínský dopravní úřad to striktně odmítl. Trvá na tom, aby se úseky opravovaly po částech, byť nákladněji. Zlatý kahan, mezinárodní turnaj staršího dorostu s tradicí od roku 1981, zavítal do Bohumína. Baník Ostrava sem situovala dva zápasy mladých evropských talentů. Luxusní sportovní záležitost přilákala více jak 300 fanoušků Kopané. A nebylo divu, co do obsazení, to byl snad nejsilnější ročník vůbec. Na hřišti v areálu Pavla Sedmička se představili hráči u 19 německého Eintrachtu Frankfurt, francouzského Olympique Marseille, polského Górniku Zabrze a ostravského Baníku. Jeho tým je v červených dresech, vidíme v utkání s Frankfurtem. Celkovým vítězem turnaje se stal právě Eintracht. Domácí Baník skončil druhý. Zlatý kahan letos zavítal do Bohumína, Brušperku a Markvartovic, tedy do lokalit, se kterými ostravský klub dlouhodobě spolupracuje. Rok 1959. V Kutnohorské nemocnici se poprvé v Československu narodila zdravá čtyřčata. Byla vybudovaná přehradní nádrž Lipno, Jaroslav Hejrovský převzal Nobelovu cenu za chemii. V té samé době si Květuše a Ladislav Chrobočkovi ze Skřečoně řekli ano. Skoro na den přesně po 60 letech oslavili diamantovou svatbu. Nevěsta se narodila v Ostravě Přívoze, ženich ve Skřečoni. Svatbu měli v ostravském Hrušově 25. července 1959, kde taky po svatbě 5 let bydleli. Nicméně už v roce 1969 se zabydleli v domku ve Skřečoni, který si vystavěli a ve kterém žijí dodnes. Diamantovou svatbu proto oslavili v Bohumíně, kde je provázel obřadem Vilém Banert, předseda Komise pro občanské záležitosti. Uzavřeli jste manželství z lásky, byli jste tenkrát rozhodnuti obětovat se pro svého partnera, splácet mu jeho lásku dobrými činy a víte, 60 let je ta tam. A vy přicházíte oslavit diamantovou svatbu. Paní Květuše pracovala jako učitelka, mimo jiné přes 20 let na dnešní Masarykově základní škole. Ladislav vystudoval vyšší průmyslovou školu strojní, byl technikem, strojním konstruktérem, za normalizace mistrem v sídlištních kotelnách a před odchodem do důchodu dispečerem. Já jsem chodila tady do Bohumína do tanečních, no a manžel přišel na půl kolonu a asi jsem se mu zalíbila. No a začali jsme spolu chodit. 3,5 roku jsme chodili před svatbou. Měli jsme se moc rádi, no a myslím si, že nám to vydrželo do toho stáří. No ta tolerance v každém případě musí jako určitě nějaká být, protože jinak to jako není tak jako lehké. Jsou vždycky nějaké ty menší rozbroje nebo jako něco, no ale třeba vždycky zebrat, ustoupit a začít znova. Manželé Chrobočkovi vychovali 3 děti, syny Petra a Pavla, dceru Martinu. Dnes jim dělají radost jejich rodiny a taky 4 vnoučata a 2 pravnoučata.
Paní Květuši byla vždy sympatická turistika, příroda a hory. Ladislav si užívá zahrádkaření, šachy a akvaristiku. Já nevím, čím bych jako potěšil. Já myslím, že normálním životem asi je jako těžko s něčím výjimečným. Ani já nejsem výjimečný, ani žena jako taky v určitém směru pro společnost, no, takže spíš tím normálním průběhem života. Manžel zapomněl říct, že mě by potěšil hodně horami. Já miluji hory a byla bych ráda, jak by mě často pozval někde na hory. Takže bude výlet? Asi bude. Láska jim vydržela 60 let. Přejeme, ať trvá ještě hodně dlouho. V budově A Bohumínské městské nemocnice začala rekonstrukce výtahu. Stavební práce potrvají 3 měsíce a po tu dobu je přední vchod do pavilonu uzavřen. Infuzní stacionář, rentgen i pokladna dál fungují bez omezení. Dostanete se k nim zadním vchodem pavilonu A. Výtah patřil v nemocnici k nejstarším. Jezdil 32 let. Místo starého, vysloužilého firma namontuje nový pro přepravu osob i nákladů se 4 nástupními stanicemi. Cena 1 850 000 korun z daní. Změní se taky design. Zmizí původní lamelové opláštění výtahové šachty. Nahradí ho celoprosklená ocelová konstrukce. Po roce a půl od zavedení regulace se strážníci musí znovu věnovat kontrole dodržování pravidel parkování na sídlišti v Revoluční ulici. Město jej vyhradilo pro nájemníky tamních věžáků poté, co si firmy vybudovaly parkoviště nové, vlastní, asi o 20 metrů vedle. Jenže někteří zaměstnanci podniků po čase znovu zkoušejí trpělivost místních a parkují svá vozidla blíž vrátnici, a tedy na místech určených nájemníkům. Strážníci proto na parkování do odvolání opět víc dohlížejí, hlavně v době střídání podnikových směn. Rovnou na 2 místech základní školy ČSA o prázdninách pracují dělníci. Zateplují stěny spojovací chodby. V zimě, hlavně v době tuhých mrazů, to ocení žáci i učitelé. Izolace taky zamezí promrzání. Náklady zdaní skoro 2 miliony korun. Druhou etapou ve škole zároveň pokračuje oprava zastaralého sociálního zázemí. Letos ve 3 podlažích zeleného pavilonu. Dostane nové obklady, dlažbu, rozvody vody a vybavení, nové toalety a umyvadla. Bohumín za obnovu zaplatí 1 milion 190 tisíc korun. Jen do oprav ve školách a školkách město letos v létě posílá přes 11,5 milionů korun. Různé druhy zásahové techniky a vozidel, atrakce pro děti, zahradní slavnost a taky nová soška svatého Floriána, patrona požárníků. Dobrovolní hasiči v bohumínské osadě Kopitov slavili 95. narozeniny. Jejich tradice sahá minimálně do roku 1924 a časů první republiky. K novodobému obnovení sboru došlo po povodni 1997. Malá osada jen kousek od soutoku Odry z Olší, nejníž položeného místa v Moravskoslezském kraji. Kopitov má nejmenší náměstí v republice a právě tady v jeho okolí se v sobotu 27. července sešlo několik stovek lidí. Na programu je slavnostní průvod, tím je zahájena veškeré ty oslavy. Po slavnostním průvodu bude mše, kdy budeme světit i nového Florianka, který bude umístěn v místní kapli. No a potom už je připravený krásný program. Máme příslib tady speciálu z záchranného útvaru Titan. Jo, je to speciální pancéřové vozidlo do ohně, do výbušného prostředí, takže taky to bude raritou dnešních oslav. Jedna zajímavá ukázka střídala druhou, od práce policejních kynologů přes sokolníky až po hašení pěnou. Speciální blok patřil domácím. Kopitovští spolu s kolegy z polských Gořic předvedli zásah při automobilové nehodě. Baterku se vypne.
Bodovali taky místní mladí hasiči. S mladými hasiči jsme začali v roce 1997, tak jak jsme začínali obnovovat celkovou činnost v Kopitově. K dnešnímu dní čítá celkem aktivních mladých hasičů 21. Dnes uvidíme ukázku požárního zásahu mladých hasičů na hořící domeček a zásah budou provádět společně s družebními hasiči OSP Hořice. Učíme se uzle, potom se učíme vlastně požární zásah, učíme se vlastně různé topografické značky a tak dále. Co tě mezi mladými hasiči baví nejvíc? Asi to, jak hasíme, anebo třeba jak se namočím. Třeba já dělám koš, takže se namočím v kadi, když jezdíme na soutěže. Hasičský sbor je vlastně tím nositelem té kultury tady těch společenských akcí. Navíc i v případě toho, když někdo požádá o pomoc, vězdy na bodavých míst, padle stromy, čerpaní, stále jsme aktivní jednotkou, ne jednotkou požární ochrany, ale jednotkou sdružení, kdy jsme schopni na vyžadání svoji techniku využít pro pomoc místním občanům. Spolek taky pořádá letní tábor pro děti, v plesové sezóně vlastní bál a spolupracuje mimo jiné s místními školami. Jsme tady s vámi již 20 let. Po celý rok 2019 vám budeme přinášet pohledy do historie naší televize i našeho města. Sledujte výběr zpravodajských reportáží aktuálního období z roku 2000. Oslavte 20 let Bohumínské televize spolu s námi. Kvůli parvovíróze se ocitl bohumínský psí útulek z kraje prázdnin v karanténě. Zákeřné virové onemocnění tam zavlekl pes, kterého kdosi uvázal v rafinérském lesíku a skončil v dočasném azylu. Vymítit nákazu není snadné. Nicméně zdravá zvířata mohou do nových domovů. Taky o tom dnešní díl Chceme domů. Vítejte v bohumínském útulku. Dnešní díl se bude o těch předchozích trochu lišit. Představíme si jen tři pejsky. Více prostoru věnujeme tomu, abychom vám ukázali, co je potřeba udělat, když je útulek v karanténě kvůli zákeřnému onemocnění. Kostík moc štěstí dosud neměl. Lidé se ho už dvakrát zbavili. Když se v útulku ocitl poprvé, byl pohublý a nepříliš kontaktní. Je temperamentní, ovšem umí sedni a lehni. U Kostíka pozoruji za ty 3 roky, kdy ho znám, krásný vývoj. Z pejska, jenže nebyl příliš kontaktní, z pejska, který miluje společnost lidí, je dovádivý, je veselý, potřebuje k sobě aktivní lidi, potřebuje také pohyb na zahradě, na procházce. Mladý, temperamentní a potřebuje důsledné vedení. Samík je živé stříbro, ovšem taky kamarádský, veselý a hravý. Naučil se už základní povely a další si osvojuje. Má hygienické návyky. Bude rád, když si jej všimnou mladí, aktivní lidé. Pes je čipovaný. Pravděpodobně zažil špatnou zkušenost s člověkem a proto je zpočátku opatrný. Hledá k sobě někoho, kdo jej s láskou naučí, že i lidi jsou kamarádi. Je to mladý pejsek a může si osvojit ještě spoustu věcí. Hodí se ke zkušeným chovatelům do bezdětné rodiny.
kvůli parvovíroze, nakažlivému virovému onemocnění, které postihuje štěňata, neočkované psy a starší kusy s oslabenou imunitou, platí v útulku přísná pravidla. Až bude možné odvolat karanténu, zařízení o tom informuje na sociální síti a webu města. K dezinfekci používáme chloramin T, který naředíme na 3% roztok. Tím vše vystříkáme, utřeme, necháme působit a na závěr vše oplachneme vodou. Dezinfekce musí být důkladná, avšak nikdy není 100%. Musíme vše, co přišlo do styku s nakaženým zvířetem, buď to vyhodit nebo vydezinfikovat. Dezinfikovat se musí boudy, kotce, obojky, vodítka, chodníky, prostě všechno. Na závěr bych chtěl požádat všechny pejskaře, aby nešetřili na vakcinaci, nechali si pejska řádně naočkovat proti této nemoci. Předejdete tím tak velkým problémům a hlavně velkým finančním nákladům na léčení. Rozhodli jsme se, že adopce pejsků nepřerušíme. Osvojení je ovšem možné jen po individuální domluvě. Venčení je omezeno úplně. Dění v útulku můžete sledovat na našich facebookových stránkách, kde najdete živá vysílání, pozdravy z nových domovů a hlavně krásné fotky našich úžasných svěřenců. Drůbež, kozy a ovce kamerunské, lamy a taky třeba pávy. Vidět je můžete v Mauglího ranči v hobbyparku každý den. Kontaktní zóna je otevřena od pondělí do pátku od 15 do 18 hodin, o sobotách a nedělích od 10 do 13 a od 15 do 18 hodin. V srpnu budou děti v knihovně objevovat pohádky a pohádkové příběhy z různých částí světa. Nová interaktivní hra plná tvůrčích dílen startuje v pondělí 5. srpna. Každý všední den od 9 do 12 a od 13 do 17 hodin na dětském oddělení v Novém Bohumíně. Herna Centra rodiny Bobež má otevřeno taky o prázdninách. V úterý, středu a ve čtvrtek dopoledne od 9 do 12 hodin. Každý čtvrtek taky odpoledne od 15 do 18 hodin. Toy Story 4 Příběh hraček rodinou animovanou komedii uvádí letní kino v Bohumíně. V parku Petra Bezruče ve čtvrtek 8. srpna od 21 hodin a 10 minut. Promítá se za každého počasí. 18 jamek, zábava pro celou rodinu. Vyzkoušejte Adventure Golf v areálu Bosporu za parkem Petra Bezruče. V létě má otevřeno každý den od 9 do 21 hodin. Po zprávách pokračuje cyklus návratů do roku 2000. Podívejte se, jakými tématy Bohumín žil o prázdninách před skoro 20 lety. Ode mě je to pro dnešek všechno. Přeji pohodové prázdninové dny a naviděnou.